Čistíte si pleť správně? A jste si tím úplně jistí? Tak se podívejte teď na video. Pokud pleť není správně vyčištěná, nemá další péče smysl. Čištění je opravdu velmi důležité. Každý bychom měli mít v koupelně 4 základní produkty. Odličovač, a to i přesto, že se třeba nelíčíte, tonikum, denní a noční krém. Jednou z nejčastějších chyb je špatná volba výrobků. Uvědomte si, že to, co máte nejvzácnějšího na pleti, je váš ochranný kožní film, který vás chrání před vším. Musíte vybírat šetrné výrobky, tak aby vás tohoto ochranného kožního filmu nezbavovaly. Další častou chybou je, že se pleť čistí vodou a mýdlem, ale voda pleť paradoxně vysušuje a mýdlo narušuje kožní bílkovinu. Proto byste opravdu měli vodu a mýdlo vynechat. Další chybou je, že neodstraňujeme všechny typy nečistot. Na pleti totiž máme 2 typy nečistot. Jedny jsou rozpustné v tucích a druhé jsou rozpustné ve vodě. Je potřeba odstranit oba typy nečistot. V první fázi byste pleť měli vyčistit buď pleťovým mlékem, odličovací emulzí, anebo micelární vodou. Je zcela na vás, který přípravek si vyberete. A je úplně jedno, jestli se líčíte nebo ne. Tento krok by měl proběhnout i tak. Tímto krokem totiž odstraníte nečistoty rozpustné v tucích. Oči není nutné mnout, ale stačí přiložit tamponek, počkat a řesenku stáhnout. Poté oči jemně dočistíte. Následovat by mělo dočištění tonikem. To odstraní nečistoty rozpustné ve vodě a připraví na aplikaci nočního krému nebo v případě nastavbové péče masky nebo séra. Celý úkon by pro vás neměl zabrat víc než minutu a půl a měl by pro vás být stejně automatický, jako je třeba čištění zubů. Ráno je čištění jednodušší. Pleť se přes noc tolik neznečistila a bude stačit pleť vyčistit tonikem. To vás krásně osvěží a připraví na aplikaci séra a nebo rovnou denního krému. Trendem posledních let jsou také micelární vody, ale víte vůbec, jak je používat? Micelární voda je skvělým odličovačem. Micely se tvoří při čištění pleti a odstraňují nečistoty. Po čištění pleti micelárkou je ale nutné použít ještě tonikum. V opačném případě zbylé micely zůstanou na pleti a udělají tam pěknou paseku. Můžou se objevit pupínky, pnutí a různé další neduhy. Je to něco, jako kdybyste opláchli tady s čistícím prostředkem, nesmyli ho ale vodou a pak si na něj naservírovali i hned jídlo. Efekt správného čištění pleti uvidíte už po 2 týdnech. Opravdu se na to zaměřte a budete nadšení. V závěru bychom vás rádi pozvali na kosmetický veletrh 4Beauty v pražských Letňanech, kde vám individuálně poradíme se správnou péčí o pleti.